Tak tohle, doma neskoušejte. Tady předvádí neuvěřitelné věci. Nebudeme podat blbci. Fortuna Challenge, nová tvář, dnes virtuální realita a Roman Bednář. Jsi tak rýmuje, ne? Jasně, nejsem žabář. Začínáme, tak se připrav. Dobrý lý se nám promítá obraz z kamer, co jsou na břemech, a hrajeme z pohledu třetí osoby. Tak tohle, doma neskoušejte. Přesně tak, my jsme prošli bezpečnostním školením pod vedením profesionálu. To nejde. Jak to? Takhle jenom popotahneš. Když ti to bude padat, tak to máš sluchátka. Tak takhle svážeš sluchátkama. No, hotovo. Díky. Jdeme si to zkusit. Že už budu u balónu, tyva, teď jsem ho málem zpracoval. Tyčka! Go, hustě! Přihraj! To se snažím. Koloběžka. Ball roll. Já tě mám mimo kameru. Aha, tak to je škoda. Tady předvádí neuvěřitelné věci. Ne, ne, ty já střílím takhle líp než normálně bez toho. Tak jsme se trošku zahřáli, co? No moc ne, já mi trošku blbě. Dáš si těhotenský lízátko? No tak zase tak blbě mi není. Pak jdem na první challenge. 3 penalty. Tyjo, tak to budu jistější se slepeckou holí, protože s tímhle se chytat nedá. Jseš ready? Jsem kdykoliv. I was born ready. Honziku, kde je kulička? Já to najdu, vole. Vidíš tu práci s balónem? Nádherná, nádherná, toto jsi měl vždycky. Dobře! Ty vole, to byla rána jako svině. Bam! Jsem chtěl na druhou stranu. Yes! Wow! Jesle ještě. Ty ho přirozuješ, že hraješ na slepou bábu. Teď střílíš jak v Call of Duty. Co si chal? Jdeme na challenge číslo 2. Tentokrát z dronu. Mini zápas na jeden gol. Náhlá smrt. 3, 2, 1, start. Hele, tak na dva vítězný, nejlepší ze tří. Signál lost. Signál lost. To nevypadá, že máš signál lost. Když jdeš dobře. Já tě, tě slyším. Jo, aha. To vypadá jako gol. Je to gol! Na challenge 1-1. Nebudeme vypadat blbci. Já doufám, že ne. Že by to mělo být v pohodě. Nebo chceš nějakou parádičku na závěr? Vlastně. Tak jo. Počkej. To jsme si trošku nerozuměli, ne? Jak to? Dáme se nějaký volejíček, něco. Tohle. Takhle. Tak jo, tak začni. Jak bys to dneska zhodnotil? Já myslím, že jsme předvedli hodně bojovný výkon a výhercem se dnes stává i diváci. Za to, že to dokoukali konce. Přátelé, pokud zadáte u registrace u Fortuny kód Výzva 1300, bez čárky, tak získáváte 1300 korun jako bonus. Mějte se krásně a příště, ahoj. Ty mi to úplně zničilo účest. A to ten můj. Dobrý. Jo.